Takový svrbění jsem měl určitě od rána nebo večer, už byl takový neklidný spaní. Už jsem se těšil, jsem rád, že to začalo, že už můžem zase pracovat naplno. Vlastně ty kluky, některýma jsem si neviděl už nějakou dobu, ty zvlášť, který hrajou zahraničí, takže těším se na tu naši spolupráci a věřím, že brzo najdeme společnou řeč a posuneme se někam dopředu. Samozřejmě jsem rád za pozvánku a doufám, že ji nastoupím a samozřejmě ta nominace byla pro mě hodně nečekaná. Přece jenom jsem toho moc neodehrál teď a vlastně bylo to, myslím, po zápase se Spartou, po jednom zápase, takže takové milé překvapení. Jo, tak teď jsme v situaci, kdy samozřejmě musíme vyhrát nebo nejlépe bodovat. A samozřejmě ta situace není dobrá, ale věřím, že se nám podaří jak dobrou hrou, tak hlavně výsledkem, aby jsme vyhráli. Chyběli mi kluci, protože ta česká kabina prostě je česká kabina a moc jsem se těšil a to přivítání bylo super, známý tváře po dlouhé době a vlastně i trenéra, se kterým jsem měl velkou část úspěšnou, takže ten první den je zatím velice příjemný. Kluci jsou všude po světě, my tý dovolený nemáme moc šanci se vidět, takže ten represraz byl vždycky skvělý, to, že jsme se i viděli a probrali jiné věci než jenom fotbal. A to samozřejmě chybilo, takže jsem rád, že tu vidím všechny ty kluky, který znám, dlouho jsem neviděl a navíc jsou to všechno skvělí kopáči, takže zase se na ně kouknu zblízka, nejenom v televizi. Myslím si, že ty kluci hlavně venku, jako co byli, tak si ozkoušeli něco jiného než tady u nás v lize a že to předávají teď i těm mladým tady, co kluci ještě začínají v naší lize a že to je jenom ku prospěchu našeho fotbalu. Samozřejmě jsem rád. Zaspomínáme taky, když je chvilinku čas, co bylo tenkrát třeba vzpomínaný Kladno, Liberec, Jablonec, jo, takže myslím si, že s většinou lidí, ať už je to kádr těch hráčů nebo kluci z realizačního týmu se známe, takže už tady působím nějaký pátek, takže myslím si, že tady v tom případě té komunikace nebude problém.